Ci Můžeme při pravení. Náš jezdec Martana a Španěl Trueba byli velcí soupeři. Bylo to v srpnu roku 34. Pozor, bylo to v červnu 34. A pardon, v červnu 34 takhle hloupě se splést. Červen. Trueba. Říkali mu Pirenejská blecha. Jo, blecha, mu říkali já ještě pamatuju, blecha, no. No kam? Objedeme jezero. Ale ne. Projedeme se dneska po sedmi pahorci. Ale ne, kde pak? Já navrhuji, pojedeme se na večeře, jdeme teď do Pinerola a pak se noci vrátíme. Neblaznete, Galboni, teď je to 1200 km. No a co je to pro nás 1200 km? Jasně, co to je, tak pánové, hurá do Pinerola! Pinerola! Pinerola. Kde parkujete, pane účetní? Hned tady za rohem, vedle vašeho. Dobře, tak pokoříme 1200 km. Hurá do Pinerola. Hurá do Pinerola. Hurá do Pinerola. Hurá do Pinerola. Kobrame! Všichni hezky. Ahoj. Ať je kobra. A jde se domů. Stát, ani hnout. A máme to. Blbec. Já to věděl, krete. A hop. A jedna, a dva, a tři, a čtyři, a sedm. Začneme postupně. Na začátek si dáme 20 kilometrů. Na senát. Cože? Na senát. Na senát. Všichni do útoku. Nebojte se, pane inženýre, on šiká, ale je to dobrá. Ten vám nic neudělá. Ha ha ha.